No tak to je jedno, kde je šampion. Jiná mapa není to? Ježiši Kriste. To je nějaký Oh shit, ne. To je jiná, vole, to je jaký, ale to je nebylo, vole, Nevidíš tu lávu, ve které se spálil půlku hry? To je v každé mapě, ne? Já nevím, vole, už já... No, výborně, padáš dobře. Ještě já mám rasy. A to je jiný, já jdu tady, to je jiný, já jdu sem, vypadí to moje, jo, to je barák. Je potřeba, aby mě to odhodilo do prdele, no to je dobře, vole, protože zlezu máme barák, vole, zdarit, vole. Tak já nechci tím baráku, ty no, tak já už mám fire, vole. Proč já tady mám koňa, ne? Já jsem si označil tady toto. Vůbec, vole, já jsem byl první, vole. Hej, Dušan, to je strašný, vole. On tady leze každému do baráku, počkej, to je Dušan, vole, tak kurva. Tak teď jsou blbé z toho, vole. No to je rakovina, jak hovado, moc si něco označil a pak jde úplně jinam, vole. Já jsem nic neoznačil. No označil si, říkal, že půjdeš tam na ten... Ale já vlastně jsem nezapomněl, že ty žiješ na vlastním světě, tak to pro mě. Vykládej si, co chceš, to je. Vymysli si, co chceš. A já si nic nevymýšlím, prostě ty jsi říkal, že půjdeš někam, pak šel s někam, vole, my se s tím nepočítali. Kde si to vymýšlí za pochodu, vole. To nemá chybisko, vole. Star. To nemá rumisko. Už to mám mrtví, vole. Já nemám patko. Píče, tady už jsem byl, vole, ty proč si nutím znovu z nestane barák, já si říkal, že jsem to viděl, tady ten loot, vole. Bože můj. To mrdá mojí zdarec, vole. Anyone up for some shopping? Looks like that champion was all talk. Mama's got a brand new bag. Počkej. Nice tak, choice. Tady vybral všechny kompletně ty žlutý. Škoda bez koupu být. Care package being delivered. Ooh, I feel good about this care package. Shall we? Wait, now I'm crafting. To jsou blízko už, vole. Jo, tady je vole. Pičo borec, vole. Brokovnica z Daric. Kde? No, jeden je nahitovaný, má málo a druhé má rozbité na vrchu baráku. Tam? Jeden je spoza baráku. Co si děláš? Prdel! To do kurvy vyžádí! Pojď, jde tady. Dole, maška. Piča, vole! Tam hodí, pojď. Aha, mám to zvolí, ne? Homielisko. It's your lucky day. Se kroklím, jo. Mám to zvolí. Holy boy. Napravo. Pojď dole. Tady? Ne? Bylo náročný jak Batman. To jo teda. Ale mám kill, hoši. Ne. Jo, jsi zabil tady tu lifelineu, jsem se zabil. Co ty mrtvole další, vole? Tohle. Nevím, ale zase někdo někde zdvíhali, vole. Hoši, vidím to takhle, vole. Úplně zcela realisticky. Shops open.
For VIPs only. No uprostřed ničeho, pičo to hodí, vole. You are coming home with me tonight. Nice choice. You've got good taste. Nemáš za co, nemusíš to lutit, vole, jestli nechceš, vole. Ale... Už? Můžu to... Took out a cargo box. Yes. Žádné, vole, ten. Shotgun bolt here. Level 4. Pičovina, jakási hřebínková, vole. Nice. To je úplně na piču, ten, vole, hřebínek, vole. Ale... Já věc, to tam ten bazovaný, to... Ale pro ten harvester tady. Se jim říže, já nevím, kudy se tady leze ven do piče. A to je rybu, jak on je vždycky zmatené. Ale tu minulou hru v té lávě, to, vole, to možná dámají na YouTube, vole, protože... To jsem fakt nevěděl, která bije, ale vůbec jsem nevěděl, která bije, vole. Každou hru. Hi, wait. Hi, Hitler. Hi, Hitler. Borec přede mnou. Nezájem, vole, já vidím Volt, vole. You're coming with me. On běží do... Tepiča. Ten kokot, co tam zase děláš? Ježiši Kriste. Drž se, koně, drž se. Ježiši. No, hodně zblokovaní. No, na to, vole. No, to je někde, vole. Asi zabiju tady na ten samozřejmě. Pěťa na soborci, vole. Čuča, přes to okno. On tam pičo šumí, pičo do toho trezoru, kurva, co tam je za věci, místo to je také kokot, vole, to je pičo. Komu se díval skrz dveře, jo? Jo, pičo, čuměl do zdí, do dveří, vole, co tam je, vole. Když já fajtil spocené, vole, já jsem študoval, Tak vole. do týmka, vole, healuju se, já čekám nějaké cover, vole, a on, vole, tam si vidím jenom přes jeho postavu, vole, jak tam čumí do té dveře. Každý má jiný prioritístka, vole, chápeš? No, to má libově. Moje priority, vole, ty pičo. Já si spolíhám na něco takového, vole. Já musím počítat, že on není ve hře, nebo já nevím, vole. Ča, proč je to tak daleko, to zvedání, vole, já to nedám ani, vole, s lapečkama, vole. Chci se healovat, vole, hlavně. Just a scare. 1 second. To dáš? Mám jedinou lékárničku, vole. No ale my nebudeme mě, to je blbý. A tady je ten, vole, balón, víš? A jo? So, don't you think about going in there again? Ale pojede zóna, takže já si to nedám, hoši, vole. To nevymysleli s tím chcípnutím, kurník. Kus. Tak Dušan, vole, kdyby se víc snažil, tak vole, jsme mohli... Já mu rád, kdyby se víc snažil, vole. Tak jestli měl dávno, vole, měl se vymazat, vole, no tak... Don't worry, I got the squad mates. Já jsem nevěděl vymazal, vole, ty se zvedil obrázky, vole, zase, jaký tam jsou, vole. To já na obrázky se dívat, co ten nezadu, to se Teda hledá. normálně, nebo ne, ty vlastně nemůžu, vole. Já jsem Já hledal... to nedám, vole, jak typnu, vole. Já jsem hledal batožinu, vole, celou dobu tam. Já jsem nemám nic na léčení, vole. Aspoň mě nevylutil.